Ahoj, zlatíčko. Dnes si přečteme příběh s názvem Sedmimílovej šuvix. Křenová placka valně nepomohla. Trautenberg hekal a vzdychal. Mordie, pojď přede dveřmi a já marot. Což pak se můžu ukázat v hospodě kulhavej na obě nohy? Zhrbenej jak bába pod nůší? Oholi jako dědek? Ba pouť už vyhrávala. Na rinku flašinetář, u houpaček orchestrion, muzikanti v hospodě a lidí jako máku. Inu bylo potřeba po zimě i ledacos dokoupit a kramáři se předháněli. Bylo slyšet vyvolávání. Pojďte lidi k mému krámu, prodávám rád, co nedostanete nikde snad. A nabízeli valchy, škopky, mídlo, vidle, tabák, mošny, fajfky, židle, srdce z lásky, svíce, lžíce, kanafas i nohavice, písničky i tkaničky, starým dětkům kulichy a panenkám ženichy. Smíchu i smlouvání okolo toho bylo dost a dost. Nad všemi však vynikalo vyvolávání kořínkáře. Však na něj bylo malebné podívání. Kořínkář Wurzwinkel měl blízko u kostela postavenou plátěnou boudu, na ní vymalovaného krakonoše. To proto, aby lidi věřili, že má své bylinky a kořínky právě z krakonošovy čarovné zahrádky a že mají devateru moc. Sám taky málem jako krakonoš vypadal. Na hlavě měl klobouk, za ním ptačí péro, okolo krku věnec bylin a u nohou košík z hady a všelijakou neplechou. Na stánku pak měl krabičky a flaštičky, krabičky na víku malované, flaštičky pěkně podvázané. Pytlíky se sušeným bejlím rozvěšeny na tyčkách a co se nevyšlo na krám, měl v truhlíčcích na vozíku. Jak poutníci vycházeli z kostela, každý snad se zastavil u kořínkářovy boudy. Vždyť se po zimě leda z komu ozvaly bolavé klouby, vrzání v kolenou a kořínkář mívá masti na bolesti, medikamenty, balzámy a elixíry a zdraví je nejvzácnější zboží. A kořínkář vyvolával a doporučoval své driáky v skutku po driáčnické výřečnosti. Máte-li bolest po těle, nebo vás sužujou oustřele, kupte si u mě koření účinné pro všechno stvoření. Dědek si toho klůtne po ránu a bába si tím namaže záda. Všecko mám, koření svatého ducha, sluhové té, svatojánské kadeře, jestřabí krev, vlčí jazyk, boží fousy, andělskej traňk, kozí routu, psí lebedu do kornoutu. Vousy z Áronovy brady jsem stříhal a čertův čpár zadarmo přidal. A jestli na tom kořínkář tratí, pánbu nebeskej mu to vrátí. I Kuba s Ančetem se u kořínkářova stánku zastavili. Kuba vrtěl hlavou nad driáčnickou výřečností. Panečku, tomu se jazyk čile mrská v hubě. Kořínkář něco zaslechl a hned odpovídal. Kdo pak se to ptá, proč se mi jazyk čile otáčí? Tomu odpovídám. Kápnul jsem si na něj derškánům. Tuze oučiný arkánům. Má-li kořínkář obstát na tom světa jarmarku? A doporučoval. Pasecký mlynář si toho u mne koupil flaštičku. Pomazal tím mlýnská kola a mlýn mu mele na čtyři složení.
A mašinfíra toho vláčku, co jezdí od Hrabačova do Rokytnice, tím kropí lokomotivu, aby do kopečka nehekala. A jestli jde mládenec k muzice, měl by si tím podmáznout podrážky, až půjde s panenkou dokola a měl by zbot boty tanculky. Ančiti se boty tanculky nezdály dobré. To ne, milej kořínkáři. My, co děláme u trautemberského pána, potřebujeme spíš nějaký vix na boty do roboty, aby jeden vydržel tancovat podle pánova rozkazu od pondělka do soboty. A kořínkář se ukláněl. Tady mám, pěkná panenko, 7mílovej šuvik jsem připravil ve svým laboratorium. 7 sádel jsem tam mísil, aby boty 7mílovým šuvixem namazané šlapaly co krok to 7 mil. 7 dní jsem tavil a mísil sádlo komáří, žabí, ještí, liščí, vlčí, hadí a vembloudí. Ale to mám jen pro samotného krakonoše jako úplatek za to, že můžu sbírat v jeho zahrádkách čarobejlí. A to zas dá sílu lidu obecnému. Tu už se z pouťového houfu okolo kořínkářovy boudy vynořil Trautenberg. Lokty se prodral kupředu a zahlaholil. Cože to tady vykřikuje ten driáčník? Lidi napovídali, že má masti na bolesti, ode všeho koření, že má na krámě, ba i 7mílovej šůvix pro pantátu krakonoše. Anče mínila, že by měl kořínkář třeba i nějaký účinný vix na jemnost pánů v bolavý hřbet, když křenová placka nepomohla. Ale Trautenberg žádal onačejší zboží. Driáčníku, tak to tedy ne. Máš boudu na trautemberské půdě a zboží schováváš pro krakonoše. Žádám, navaž mi zrovna ten kumštament, co vyrábí tvoje laboratorium pro krakonoše. Anče to Trautenbergovi rozmlouvala. To není driák ani medicína, jemnost pane. To je jen šuvix na boty, tedy leštidlo na krakonošovi holínky. Potřebuješ 7mílovej šuvix na svý holští blata, aby s nás překračoval kopce a oudolí. Hajný dodal, že toho má pantáta krakonoš k hlídání veliký revír a lidi, že jsou banda pytlácká. Trautenberg se nadul. My máme taky revír. A hajnej je trouba dobrohloupej. A poroučel si. Driáčníku, mě navaž do větší pixly libru toho 7mílovýho šuvixu. Driáčník se ukláněl zdvořile. Posloužím každému rád, jemnost pane, když je to k užitku, ale ten 7mílovej šuvix má svoje ouvej. Trautenberg trval na svém. Když prodáváš krakonošovi, věz, že Trautenberg na svém zboží není menším pánem. A ty jsi přijel se svým furberkrem po trautemberské cestě. Dostanu 7mílovej šuvix tak, jako se vybírá na mostě mýto. Vybírá-li krakonoš vstupné do své čarovné zahrádky, vybírá Trautenberg taky. Driáčník se kroutil. Posloužil bych váženému zákazníku ve vší úctivostí, ale jak jsem pravil, má to svoje úskalí. Ten šuvix účinkuje, jen když jim naleští boty vlastní ruka a vašnosta není uvyklej čistit boty. Na vojně měl na to vojáka Pucfleka a doma služku. Anče kývla.
Jemine, to já posloužím jemnost pánovi, co by ne? Trautenberg zamítl. To tak. Děvečka si tím přimázne taky svoje střevíce, aby měla boty tanculky, a já se čeledi nedohlídám. Ten sedmimílovej šuvix si namažu na holínky vlastní rukou. Dryáčník se uklonil. Jak je ctěná libost. Ale upozorňuji, že to má ještě jedno úskalí. Navixované boty poslechnou na zaříkadlo. Má paměť není děravej cedník, aby nepodržela nějaké to ententiky, řekl Trautenberg. Dryáčník tedy vážil zboží a sděloval návod k použití, jak se to dělá u léků v lékárnách. 7 mil je míra jako 7 dní v týdnu. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, šestek, vomastek. Neděli jakožto den sváteční do čarování nemícháme. A u toho vomastku mají boty svou značku 7. míle. Uhánějí od míle k míli. Když nejsou boty kale vyčištěny, kouzlo se může o špínu zadřít jako o třísku. Ale jak je ctěná libost, tady je ta pixla vašnosti. Trautenberg přijal pixlu 7mílového šuvixu jako mýto, poplatek za místo na tržišti a jízdu po trautenberské cestě. A dával příkazy. Anče, doníst můj 7mílovej šuvix do světnice a připravit kartáč a stoličku. Já sám. Co se dálo dál, ani se nehodilo k svátečnímu dni o pouti. Trautenberg, pouť nepouť, popadl kartáč, šuvix, naleštil své boty a dal jim příkaz. Boty moje, vio! Boty na povel jako pro koně neslyšeli. Trautenberg tedy spustil zaříkadlo. Pondělí, úterý, středa a boty se vskutku dali na pochod. Na slovo středa překročili trautenberskou pouť a byli na cestě k maršovu. Trautenberg velel dál. Čtvrtek, pátek a boty byly v peci pod Sněžkou. Trautenberg velel dál. Šestek, vomastek, boty moje vzhůru na Sněžku. Ale boty nic. Zastavili se u paty hory Sněžky a stáli jako přibité. Trautenbergovi nohy vjezely v nich. Morcec batalion, 100 hromů do vás uhoď, boty neposlušný, burácel Trautenberg, uvězněný v botách na úpatí Sněžky. Tu se ozval Krakonoš. Pane sousede, hromobití poslouchá jen na můj povel. 100 hromů na boty neplatí. Netvářil se však na Trautenberka zavile. Svítil jako sluníčko a dal sousedské pozdravení. Pěkně vítám v našem revíru. Ale cože se pan soused vydal do hor, když je v Trautenberku pouť? I já sám jsem naleštil boty 7mílovým šuvixem, abych si taky skočil po sousedsku u pouťové muziky. A trautenberský hospodář je u nás? Trautenberg burácel na svoje boty dál. Povídám, pátek, šestek. Krakonoš přihlížel a radil.
Nejspíš se kouzlo zadrhlo o nějakou zapomenutou špínu. Asi boty nebyly vycíděné, jak mají být. Trautenberg se pokoušel boty přemluvit. No tak, vio, vomastek! Krakonoš napovídal. Svou značku sedmé míle mají boty nahoře na Sněžce. Jistě by k ní doskákali, kdyby je netížila špína. Snad, aby je pan soused vyzul a dočistil. Trautenberg kývl, co dělat. Vyzuju. Podívám se, kde zůstalo bláto. Kde je to, oč se kouzlo zadrhlo. Vyzul boty, chce si je prohlédnout. Ale co to? Boty udělali krok a krok a byly ty tam. Trautenberg za nimi marně volal. Boty, prr! Pak zaklel. Prachset, skodernens! Uskákali vzhůru, mordionský boty potvorný! Krakonoš pokýval hlavou. Měli svou značku na Sněžce. Tam je jejich značka sedmé míle. Když pan soused nechce přijít o své boty, musí za nimi na tu sedmou míli. Tam se podle zaříkadla nejspíš boty zastavily. A tam je pan soused dohoní. Cože? Já a pěšky na Sněžku? Inu, hrabačovský vláček tam nejezdívá, Krakonoš na to. Tam se musí šlapcukem. Trautenberg znovu zaláteřil. Himmel, Herrgott, donne Wetter, Himmel, Halaudon! Dál nedořekl. Donne Wetter mu vzal vítr u huby. V Trautenbergu zatím vyhrávala pouť. Krakonoš tlápal co krok, to sedm mil k muzice a Trautenberg se drápal vzhůru, aby dohnal své boty na značce sedmé míle. Byla to štrapáce. Dobrou noc a sladké sny.